Mark River Woodland Speciál je takový pěkný EDC mazlík, bych řekl, zvlášť v tomto dřevěným, tyhle dřevěný verzi. Ani nevím, jestli to je bokote, zřejmě. Nejčastěji to si používaný dřevo. Velikost těsně pod 8 palců. A jinak má všechny typické znaky pro Bark Rivery, čepel A2, konvexní výbrus. A rozšířil rodinu těch menších nožů, denně nositelných EDCček, pevných, kterých Bark River dělá v poslední době poměrně dost. A ať už ho budete nosit v outdooru, nebo ve městě, nebo na chalupě, dá se všechno. Outdoor je k tomu taky přizpůsobený. Dá se v čtyřprstě držet, anebo s tou oporou maličku na tom skosení, to je, myslím si, praktičtější, šikovnější uchop.